Zítra máme státní svátek. Den boje za svobodu a demokracii. Svoboda je něco, po čem každý normální člověk samozřejmě touží a rád za ně bojuje. Stačí se podívat na jásající davy na filmových záběrech či fotografiích z jakékoliv revoluce, která ve jménu té či oné svobody v historii proběhla. Ve skutečnosti si ale člověk se svobodou vlastně tak nějak neví rady. Po revolucích nezřídka diktát jednoho izmu nahrazuje diktát izmu jiného. Filmové záběry rozjásaných davů oslavujících nabitou svobodu často rychle střídají svědectví o jiné formě bezpráví, destrukci a násilí. Dokonce i tam, kde se podaří svobodu od té či oné ideologie ochránit, bývá se svobodou lecjaká potíž. Vzpomínám si na raná 90. léta, kdy byly nejen novinové stánky, ale i ulice a náměstí zaplaveny volně přístupnou pornografií, nezřídka vystavenou ve výšce očí dětí z prvního stupně základních škol. O faktické nemožnosti domoci se v té době práva ani nemluvě. A dokonce i ty nejvyspělejší západní demokracie se potýkají s nějakou formou cenzury a represí vůči těm, kteří nechtějí držet ústa a krok s právě moderní vlnou toho či onoho aktivismu bojujícího za některý ten projekt sociálního inženýrství. Před pár dny jsem v souvislosti s úmluvou několika desítek států o podpoře rodiny, negativně se vymezující vůči potratům, na internetu zaznamenal, mírně řečeno, ohnivá vyjádření diskutérů, včetně jisté rozčilené dámy svolávající hromy a blesky na všechny, kteří by chtěli omezit údajné právo její a jejich dcer na svobodné zacházení s vlastním tělem. I to byla vlastně bojovnice za svobodu, za tu vlastní. Svoboda a právo jejího již počatého dítěte na život ji příliš nezajímalo. Potíže v tom, že touha po svobodě pro člověka zpravidla znamená přání nebýt omezován. Možnost dělat si to, co sám považuji za správné, dělat to tak, jak já to cítím. Dokonce i mnoho lidí, kteří se považují za křesťany, je přesvědčeno, že svoboda spočívá v právu každého člověka mít svou vlastní pravdu, vlastní pojetí Boha, vlastní pojetí církve a podle toho prakticky jednat. Možná jste už četli starozákonní knihu soudců. No, čtení to místy není nijak pohodové. Vedle hrdinských příběhů o slavných válečnících je v ní i mnoho opravdu hororových scén, ilustrujících tristní stav mezilidských vztahů a absenci práva cirka v období 14. až 11. století před naším letopočtem. Tato kniha v Bibli končí zajímavým konstatováním. Každý dělal, co bylo v jeho očích správné. Svoboda je ovšem opravdu výjimečný dar. I Bible o ní hovoří na několika klíčových místech. Apoštol Pavel ve svém druhém listu Korinským v 3. kapitole 17. verši píše, že kde vane Boží duch, tam je svoboda. A Ježíš ve svém vůbec prvním zaznamenaném kázání říká, že přišel vyhlásit zajatcům propuštění a propustit zlomené na svobodu. Jenže Boží optikou nemá svoboda mnoho společného s možností prosazovat vlastní touhy a ideály. Slovo svoboda znamená, že díky Kristově oběti na kříži jsme vysvobozeni ze satanovy moci, což zahrnuje svobodu od hříchu, všech druhů závislostí, v konečném důsledku i od smrti, ale je třeba od formalizovaného náboženství. Svoboda v Bibli neznamená absolutní nezávislost, utopický svět bez limitů. Svoboda naopak znamená, že se po vysvobození od zlého dobrovolně zříkáme vlastních zájmů ve prospěch něčeho lepšího. Že dobrovolně akceptujeme hranice, stáváme se závislými na Bohu, na jeho milosrdenství, vůli a moci, a také se vydáváme k prospěchu druhým. Pavel v Galackým 5. kapitole 13. verši v českém ekumenickém překladu Bible říká, vy jste byli povoláni ke svobodě, bratři. Jen nemějte svobodu za příležitost k prosazování sebe, ale služte v lásce jedni druhým. Hezký den a vítězné bojování.